Procvičíš si čtení dvojslabičných slov s otevřenými slabikami, které mají na počátku dvě souhlásky. Cvičí. Cvaká. Brečí. Brána. Brala. Brýle. Bříza. Brouká. Čluny. Dřevo. Dveře. Klíče. Kruhy. Mladá. Mléko. Mraky. Lžíce. Vlasy. Včela. Vláká. Hledá. Hlídá. Jmelí. Chrápe. Troubí. Celé video si nyní přehrej znovu, stlum si zvuk a přečti všechna slova.